Když vidím ruské vojáky na Krymu, vzpomenu si na den, kdy jsem poprvé viděla brečet tátu. To bylo v 68. Když po listopadu odešli, slíbila jsem svým dcerám, že už se nikdy nevrátí. Vstupem do Evropské unie jsme k tomu udělali první krok. Teď budu prosazovat jednotný evropský pas a měnu, protože jen jednotná Evropa je zárukou, že se ruské tanky nevrátí. Věřím v budoucnost České republiky v Evropě. Vy také? Tak přijďte k volbám. Toto je příběh vůle a statečnosti. Terezu Dippoldovou nezastavila ani nehoda, při které přišla o nohu. Pro Českou republiku vybojovala stříbrnou medaili na paralympiádě v Londýně. Ve svém profesním životě se stará o mentálně postižené. Je jen na vás, zda bude moci své přednosti zúročit i v Europarlamentu. Prosíme, neseďte doma a přijďte k volbám. Dejte hlas Tereze Dippoldové a volte číslo 19. Českou stranu regionu. Dobrý den, vážení spoluobčané. Obracím se k vám s velkou prosbou. Nenechávejte si své názory pro sebe a přijďte podpořit ty, kterým skutečně věříte. Jmenuji se Petra Benešová a jsem jedna z vás. Bez politické minulosti, s čistým štítem a s obrovským odhodláním se chci v Evropském parlamentu zasadit o to, aby bylo lépe všem Čechům, Moravanům a Slezanům, nejen vyvoleným jedincům. Občané 2011 jdou do evropských voleb s číslem 39. Sto tisíc českých řidičů, kteří se včas zaregistrují na www.radegion.cz, má možnost získat ode mě zdarma, pokud budu zvolen do Evropského parlamentu, asistenční kartu řidiče ACA 1213, která jim v případě nehody v České republice i kdekoliv v Evropské unii zajistí zdarma příjezd technika, odtah vozidla i náhradní automobil. Říká se, že Evropa plýtvá penězi. Co vy na to, pane Keller? Hodně se mluví o tom, že jsou zneužívány sociální dávky i zmetím okrádání. Ovšem část bohatých a vlivných nás okrádá také. Daňovými úniky nás připravují o částky mnohem vyšší. Je třeba, aby přestali podvádět všichni, malí i velcí. Potom bude dost peněz na nová pracovní místa, na správu státu i na chod veřejného sektoru. Volte číslo 14. Volte sociální demokracii. Vážení spoluobčané, desetiletí říkáme, že nám vládnou zločinci. Stále nám nevěříte? Jsme rozhodnuti změnit dnešní kriminální stát v jeho pravý opak. Proto od roku 1990 prosazujeme jako jediní přímou demokracii švýcarského typu a rychlou odvolatelnost politiků přímo občany. Všechny necenzurované informace najdete na www.cibulka.net. Vítejte u zpráv. Nepokoje v ulicích řady českých měst. Sociální dávky jen pro menšiny a přistěhovalce. Produkce obilovin prudce klesá, pěstuje se hlavně řepka olejka. Dovoz základních potravin roste. Euro znehodnocuje úspory. Nezaměstnanost stoupá. Vám se líbí taková budoucnost? Nám tedy ne. Volte stranu Republika, volte číslo 31.
Já mám dost kamarádů v cizině a ti říkají, že s eurem se všechno zdražilo. No, to já nechci a tak budu volit ODSku. Budu volit ODS. Mají dobrý názor na Unii a zapojí do toho zdravý rozum. Jsem 23 let věrná ODS a budu i dál, i když v poslední době to nebylo vůbec jednoduché. ODS. Líbí se mi, že dala šanci i těm, co tady našli nový domov. Hájit korunu znamená hájit zdravý rozum. Volte ODS. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na předvolebním tréninku. Volby do Evropského parlamentu jsou již za rohem a je potřeba, abychom se pořádně připravili. A tentokrát ani doprava, ani doleva, ale dopředu. Česko dopředu. Takže vstaneme z těch gaučů, i vy, pane, v těch pantoflích, no i vy, paní. Vstaneme, opřeme se rukama o televizní obrazovku a společně tlačíme. A raz, no výborně, a dva, no výborně, a tři, no a dopředu. Česko dopředu, Česko dopředu. To natáčení se mi velice líbilo. Jo, mi se role líbila. Od chlapa, který žije normálním životem, přijde Evropská unie a prostě celá Evropská mu zničí život nebo převrátí život totálně na ruby. Jo. Jako celkově ten příběh, no je to o té Evropské unie, která nás začíná teď svazovat, že jo, všemi možnými nařízeními a není to zase až tak příjemné. No. Evropská unie je košile prostě, která je pro všechny malá. No prostě to natáčení, ta parta, vynikající. Chci, aby se naše děti v Evropě neztratily, ale musím proto něco udělat. Já, stejně jako vy. Jak dát našim dětem šanci v Evropě? Pomůžeme spolupráci škol v rámci Evropské unie. Posílíme studentské výměny. Podpoříme rekvalifikační programy, aby naši lidé získali nové dovednosti a tím i novou nebo lepší práci. Výsledek? Naše děti se v Evropě nestratí. Ano, bude líp. Prosím, přijďte k volbám do Evropského parlamentu. Evropani.cz. Evropská unie nedělá, co by měla dělat. Z důvodu splácení státního dluhu se zvyšují daně. Evropská unie oddlužila členské státy. Daně se snižují. Evropani.cz. Vaše volební trefa. Evropská unie nám přináší do života spoustu euronesmyslů. Pojďme si na ně posvítit. Některé euronesmysly mohou být úsměvné, jiné zdánlivě prospěšné se mohou nepříjemně prodražit. Také přijetí eura je nesmysl. Poškodí naši ekonomiku i běžné životy nás všech. Pojďme se těm nesmyslným směrnicím v Evropském parlamentu postavit. Jít k volbám má prostě smysl. Posvítíme si na euronesmysly. Strana svobodných občanů, volební číslo 24. Čavo pre ulica, so meso. Koruna nabírí nám čoroso. Co tak smutně? A kam pak vykráčíte takhle z vesela? Do Indie? Ne, do Evropy. Tam je naše budoucnost. A z vesela. Do Evropy! Vaša vela.
Vážení spolupčané, hnutí sociálně slabých hodlá v evropských volbách prosadit pro naše seniory důstojné podmínky pro život. Všem lidem, kteří chtějí pracovat, chceme zajistit právo na práci a především pak hodláme prosadit oddlužnění všech lidí postižených exekucemi. Proto vyzýváme k mobilizaci. Nastal čas změn, nastal čas, aby jsme konečně dali o sobě vědět. Jsme tady a skorumpovaní politici, soudci, exekutoři a další vyděrači. Máte poslední šanci nás začít brát vážně. Odejděte, dokud je ještě čas. Odejděte zatím beztrestně a předejte se legálně nakradené majetky zpět státu. Tuhle hru s námi hraje Brusel. Opravdu chcete naše pohraničí zase odevzdat Německu? Víte o tom, že představitelé sudetoněmeckého Landsmannschaftu se na svých srazech scházejí pod takovou mapou? Po stejných hranicích touží i europoslanec Posselt. Naše vláda ustoupila od požadavku na výjimku z Lisabonské smlouvy a tím bere lidem v pohraničí jistotu střechy nad hlavou. My nic takového nepřipustíme. Pokud pro vás slova vlast a domov nestratila význam, volte českou suverenitu. Daniel Kroupa navazuje na havlovskou tradici. Země koruny české byly od nepaměti součástí větších nadnárodních celků. Je příznačné, že v dobách maximální integrity zaznamenali také svůj největší rozvoj. Vedle nasazení našich národů hrály jistě roli i kvality tehdejší reprezentace. Koruna česká usiluje o to, aby náš stát hrál v integrující se Evropě důstojnou roli. A vy nám v tom můžete pomoci. My vyřešíme církevní restituce. Někdy jindy. Neplní váš politik volební sliby, dejte mu červenou. Chceme odvolatelnost politiků, práci našim občanům, ne imigrantům. My mluvíme na rovinu. Podpora českým rodinám, ne nepřizpůsobivým. Povídačky. Donutíme je, aby přestali vysávat náš stát. Váš hlas rozhodne. Prosím, volte Úsvit přímé demokracie. Zlo je třeba jasně pojmenovat. Evropská unie je zlem, které produkuje další zla. Je naší povinností se mu postavit. Sami na to ale nestačíme. Potřebujeme vaši podporu. Přijďte 23. a 24. května k referendu o Evropské unii. Zabijme hada. Volte číslo 4, volte ne Bruselu, národní demokracii. Jmenuji se Ondřej Hýsek a kandiduji do Evropského parlamentu jako lídr strany Moravané. Zasadíme se o směřování evropských dotací přednostně do těch regionů našich zemí, které trápí hospodářský úpadek a čelí zničenému životnímu prostředí. Jsme přesvědčeni, že politické rozhodování se má vždy odehrávat na nejnižším možném stupni veřejné správy. Volte Moravany číslo 18. Volte návrat Čech, Moravy a Slezska z periferie do srdce prosperující Evropy. Žádné zdražování energií připlácením na obnovitelné zdroje. Uhlí je v zemi dost. Prolomte limity. Lidem práci, ne zákazy. Volte stranu Antibursík, stop ekoteroru. Buďme hrdí na ty, jejichž práce je spíše poslání. Na ty, co za nás nezřídka nasazují i život. Nikdy totiž nevíme, zda je už zítra nebudeme potřebovat
i my. Každé volby jsou možností pro nový začátek. A správná volba, to je český zájem. Dávám svůj hlas osvobození dětského zboží od DPH. Chci, aby o absolventy našich univerzit byl zájem doma i v Evropě. A zasadím se o to, aby evropské fondy nám v tom pomohly. Podpora dětí a vzdělání mají náš hlas. Hájíme české zájmy. KDU ČSL. Za stranu zdravého rozumu kandiduje řada moudrých, jazykově vybavených odborníků. Chceme omezit přistěhovalectví, přistěhovalci zvyšují nezaměstnanost. Dost bruselským nesmyslným zákazům a příkazům. Ne pokusům o přepisování výsledků druhé světové války. Chceme celoevropsky zrušit letní čas. Volte stranu zdravého rozumu. Volte číslo 6. Je to jedna z cest. Prosím vás, nekašlete na tyto volby. Jděte k volbám. Je to velmi důležitý pro naši zem a pro naši budoucnost v Evropě. Dělnická strana sociální spravedlnosti, ne diktátu Bruselu, jde do evropských voleb s programem, jehož prioritou je obnovení plné suverenity České republiky, zachování koruny jako národní měny, zastavení přílivu imigrantů a s tím spojené právo na práci, zejména pro naše občany. Evropa má budoucnost pouze ve spolupráci suverénních zemí v hospodářské oblasti, nikoli v eurostátě, kdy o nás budou rozhodovat úředníci z Bruselu. Klub angažovaných nestraníků nikdy nesklamal a ani teď vás nesklame. Co si myslíme? Evropa ano, ale bez Moskvy. Euro rozhodně ano, ale až na to budeme mít. A co víc, místo kmotrů máme ideály. Masaryk říkal humanitní ideály. Váháte? Nevíte kudy kam? Volte KAN. Volte číslo 3. Volte komunistickou stranu Československa, volte číslo 26. Jsme pro obnovu společného státu Čechů a Slováků. Jsme pro rovnoprávné podmínky všech států v Evropské unii a odmítáme euro. Jsme pro právo na práci a spravedlivou mzdu. Jsme pro silný stát, který musí garantovat zdravotní, kulturní a vzdělávací dostupnost všem. Volte komunistickou stranu Československa, volte číslo 26. Jmenuji se Rasista Lučánsky a kandiduji do Evropského parlamentu za Romskou demokratickou stranu. Pokud mě zvolíte, zasadím se o důstojný život Romů. Jako bývalý reprezentant boxu budu bojovat za systematické vzdělávání romské děti a mládeže. Jsem Rom a jsem přesvědčen o tom, že dostatek pracovních příležitostí nejen pro romské občany změní náš život. Romane, volte 25.
Měníme kurz. Evropa je naše moře. Evropa je naše moře. Europe is our sea. Evropa je naše moře. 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 Europe is our sea. Evropa je naše moře. Jsme na jedné lodi. Volte otevřenou Evropu. Volte Piráty. Let's go Pirates!